Dobrý den, vítám vás při naší online přednášce tady ze Soukonické ulice z Biatlonického centra sociální pomoci. Dotazy mám tady připraveny, jsou z internetu většinou a tak se na ně pokusím odpovídat, jak nejlépe dovedu. A vy sami si budete dělat nadále, jako vždy, svůj vlastní názor, protože je to jeden z velkých úkolů, který máme všichni. Tak a jdeme. První námět. Chcete se zeptat, jestli se máte přihlásit do Ostravy. No, pokud se nejedná o přihlášení do trvalého bydliště, tak nikoliv, protože přednášky jsou pro všechny a místo předpokládám, že bude, takže nic není potřeba dělat dopředu a blíží se tedy přednášky v Ostravě a v Brně. To bude příští týden? Ano, takže v Ostravě a v Brně bude příští týden přednáška. Termíny si najdete a místa teda na internetu, jako vždycky. Tak a jdeme dál. Děkujte za působení. Je to jako splněný sen. Zakončit každý den takto. No a podobně. Podobně je to tak taky. A kromě milého setkání mi to značně pomáhá při zvládání chronické nemoci. Ze srdce děkuji za syna. Moc vás, Editko, zdravím. Ať je vám dobře, ať se nic dál nezhoršuje a doufám, že se uvidíme ještě dlouho a dlouho. Tak a jdeme dál. Lidský mozek je rozdělen na dvě části, pravou a levou hemisféru. Může mezi nimi být člověk, jehož mozek je rozdělen na 4 části a jak ho budeme vnímat? No, může být rozdělen i na více částí, ale nebývá to slučitelné s životem. A tak je to spíše projev té duality, kdy všechno v našem světě má své napravo a nalevo a nahoře a dole a násobky. Tedy vy se ptáte na tu čtvernost. Myslím si, že to v této fázi není nezbytné a že máme co dělat zvládnout svoje 2 hemisféry, které se nám tak nějak pořád pletou do života. Jednou je dominantní více levá, jindy pravá. Někdy je to vzácně více vyváženo. Jsou lidé, kteří mají propojení mozku více, tedy univerzální, a mimo jiné to souvisí ku podivu třeba i s písmem, kdy některé typy písem podporují to propojování mozkových hemisfér a jiné ne. Je to třeba vidět i při těch mých skromných studiích a výzkumech, které mám. A musím říci, že je skutečně znát rozdíl mezi tím, jak myslí třeba Ind a jak myslí Evropan, jak myslí Číňan a jinak. A všechno to souvislí tedy s tím, jak je ten mozek používán. On má vtisknuto nějakou, řekněme, tu historickou podobu, to znamená genom a další věci, také genom toho vtělence. A pak je tu to, co vzniká vlastně tím používáním. A tak se můžete naučit si pamatovat třeba stránku telefonního seznamu jaksi najednou, a nebo se můžete naučit mnoho jiných dovedností. Koneckonců všechno, co děláte, je vlastně nejčastěji o tom, jak se učí váš mozek koordinovat vaše pohyby, vaše konání a jinak. No a to zase v těch oblastech jak racionálních, tak emocionálních. Ideál, tedy to, co staří nazývali kalagvatia, je něco, co bylo kdysi vzorem, dneska už dávno není k naší škodě. Myslím si, že to budeme znovu pracně objevovat, tuto věc, a že se nám jistě jednou podaří opět najít nějaké takové, řekněme, účelné způsoby, jak se učit a učit být člověkem. Kdyby byl člověk vyvážený, tak nemůže přece jen tak mírnix, týrnix, pro nic za nic ničit nebo dělat jiné věci, kterému velí jeho rozum a jeho touha po úspěchu a po majetku nebo po něčem jiném.
A byl by si vědom i té druhé části, kterou mu zajisté vždycky zase sdělí ta emocionální část. Kdyby nebyl jenom chytrý, tedy kdyby nebyl hloupý ve své chytrosti, což je důležité zdůraznit, protože ku podivu můžeme být hloupí ve své emocionální části. Budeme takový ti trošku budeme úplně ujetí, budeme věřit k čemu, budeme jaksi vykonávat mnoho věcí, které by možná při trochu soudnosti byly vnímány jako nesmysl. Musíte se každé ráno 4krát chytit za nos a pak takhle za ucho třeba, tak to je z tohoto ranku. A pak je tu druhá hloupost a to je hloupost rozumu. A to je něco, co tady asi mnozí budou vnímat toto spojení jako nějaké nadstí utrhání nebo jako něco, co je trošku drsné, ale bohužel tak to je. Rozum je, pokud se neovládne, nesmírný ničitel, nesmírný. Je to prostě jedna velká hrůza. No, podívejte. Tak nám zastřelili Ferdinanda, paní Millerová, na Bělehrad. A tak toho nešťastníka, který předtím postřílel stovky a stovky dalších nižších bytostí, postřelili dokonce díky přispění našeho českého šoféra, který ho vezl a který zabroudil a ten atentátník už to vzdál, šel do kavárny. Prostě se to nepovedlo. No a najednou vidí toho arcivévodu, jak na střelnici. On zajel do ulice, kam neměl, tak z ní výjížděl, no a tak pak už bylo snadné dokončit svůj úmysl. Tak to byl úmysl tohoto, řekněme, velmi, velmi agresivního muže. Zastřelil tedy i jeho ženu, nejenom jeho. No a pak to šlo dál. Začaly se rozvíjet vlny, jak to tak bývá. Vyšetřování. Rakousko si klade za podmínku, že bude samo mít vyšetřovací komisi. Což je pochopitelné. A pak to pokračuje dál, není vyslyšeno příliš. No a tak se vyvolá válka. A tak mým národům Franz Josef napíše, protože zastřelili jeho syna. A v té chvíli mu asi nedošlo, že v podstatě, jakkoliv je to smutné pro jeho rodinu a osobně pro něj, tak ten jeho podpis na tom dokumentu mým národům způsobí bolest tisícům a milionům rodin, které přijdou o svoje syny a způsobí nakonec rozpad vlastní říše a všechno to ostatní, co bylo. A tady vidíte, jak ten rozum, který nás vede, nás často zklamá. A ještě to mělo další třeba krásné peripetie rozumu. Tehdejší vládnoucí třída Evropy byla poměrně provázána vztahy. Byly to jaksi vztahy, řekněme, kdy se navzájem vdávali nebo ženili a tak se zdálo v té první části, že v podstatě vlastně k tomu ani nemůže dojít, k tomu, co se stalo. Ve své době to chviličku nikdo ani nečekal, i když už se vydala prohlášení a tak dále. No vidíte, a pak se to vymklo. A ten rozum už šel dál svojí cestou. No. A našel si svoje místo. Ať už to byl car, který byl poněkud, řekněme, jak to říct, nepřipraven vrhnout se do války a jeho generalita stálo to tisíce a miliony životů. Ať už to byla rakouská armáda, anebo konec konců i všichni ostatní, kteří do toho požáru válečného vpadli. A mě vždycky fascinuje, že nad tím je vlastně ta myšlenka, rozumíte? Ta myšlenka, která se prostě prosadí a přes tu vlak nejede. A za tou myšlenkou jsou potoky krve, roztrhaná těla i mozky, když už se na to ptáme. A je to vlastně neobyčejná lidská hloupost. Nějak tak. Samozřejmě je hloupost vraždit kdykoliv a tak dále. No ale tady za tu jednu vraždu
zaplatili všichni, včetně národa, který tu oběť vlastně přinesl, toho arcivévodu, a pak všichni ostatní. Halič, bahno, voda, zákopy, granáty, kulky. No, úžasné. Kdo ví, jestli v nějaké budoucí době nevznikne zase nějaká strašně důležitá věc, kvůli které bude stát za to servát, střílet a vraždit. No, nevím. Přiznám se, že v tomto nejsem zcela klidný a že jsem trochu skeptikem nad lidskou schopností myslet. Tak, další. Za prvé chci z celého srdce poděkovat za dálkové působení a požádat, abyste vytrval. No, vytrvám, dokud budu moct, je to docela obtížné, ale budu pokračovat, dokud to půjde. Námět k úvaze. Před několika týdny jste velice pěkně promluvil o modlitbě. Zjistil jsem, že tato modlitba je kromě jiného také pořádně namáhavá doslova práce a že opravdově se modlit za někoho nebo něco stojí spoustu energie a soustředění. Někdy na to není síla, aby se do prosby vložila ta pravá vroucnost a intenzivní přání. Podotýkám, že se nejedná o magické praktiky, pouze prosba za uzdravení. Opakovaně žádat snad není magie. Váš názor? No, ano, to jistě není. Musíme si dávat pozor, aby jsme se nestali příkazci Bohu. To znamená, udělej to tak nebo tak, ale vždy musíme mít tu myšlenku, staniš se to, co je možné a co je správné. Pokud bychom tuto hranici překročili, pak bychom chtěli o své vůli více, než je nám dáno, věc řídit nebo ovlivňovat. A to by nebylo dobře. No, ale jinak souhlasím velmi. Modlitba jistě není věc jednoduchá. Je to ale jako ve všem jiném. Cokoliv děláte, tak pokud tomu nedáte ten zápal, tu svou nějakou, jak bych to řekl, hloubku nebo nadšení i někdy, no tak to vždycky bude mít jen určitý výsledek. A modlitbě je to dvojnásobně, protože tam musíte zvládnout svoje myšlení, svoje emoce. A zvládnout myšlení není jaksi pro většinu z nás lehký úkol. A tak vytrvat v tom zaměření a v tom stavu toho modlícího se opravdu není jednoduché. Zezulka, můj učitel milovaný, mi vždycky říkal, že modlitba je veliká síla a že ji máme používat střídmě, asi jako koření. To znamená, že když můžeme zvládnout něco sami, zvládneme to sami a pokud by to nešlo, tak pak je ta chvíle, kdy se máme obracet směrem vzhůru, ale nesmíme se stát takovými lenochy. To znamená, pro někoho by bylo možná snadné si zvyknout, aby v celém svém životě neustále jaksi atakoval ten osud a to něco, aby mu dával lepší podmínky a někdy i za cenu toho, že sám bude poněkud neaktivní. Takže to je taky ta hranice té modlitby. Je to tedy posvátný nástroj, je to doslova posváté a má to být tedy i takto používáno. Je přece přirozené, že člověk třeba poprosí za sebe nebo za druhého nebo za něco jiného, ale tam je velmi důležité, jak si to nasměřování té prosby. Jestliže jsme takového toho mačistického založení, tak budeme vyžadovat prostě tu agresivní odpověď, která přijde, ale i na modlitbě je krásné to, že ona přijít nemusí. Aby mohla přijít, musí být v tom ve vašem osudu možnost. A ta možnost nepřichází sama od sebe. Tu možnost jste vytvořili vy někdy v tomto životě nebo v minulých životech a ta možnost potom dovoluje, aby osud, před kterým jsou všichni krácí a všichni ho ctí. Dokonce i tehdy, když se děje zázrak a je tu uzdravení třeba, ať už medicínou nebo jiným oborem, tak i tehdy
je to proto, že v tom osudu ta možnost vznikla. Nejrůznějším způsobem. Třeba tak, že byl už před 10 lety objeven lék, který tuto vaši nemoc je schopen vyléčit, ale před 20 už by nebyl. Kdybyste tu nemoc dostali před 30 lety, mohli byste na ní zemřít. A dneska je to možná v některých případech i docela banální záležitost. Musí to být i jinak. Abyste mohli dostat milost třeba těch duchovních léčeb, tak je to také o tom. Je to vlastně vždycky kombinace všech prvků. Je tu vlastně aprobace toho, kdo působí, jeho duchovní stav. Je tu ale i vaše vnitřní nastavení, které tady je a které nemá směřovat k nějakému sebeobviňování. Podívejte, co je, to je. Žijeme to, co máme. A dostáváme to, co dostat můžeme a často i mnoho navíc. Takže tolik k té modlitbě. Snažte se jí tedy užívat, když je opravdu třeba a mějte před ní velkou úctu, protože náš svět bytostný je propojen. My všichni, i když člověk našeho druhu, našeho stupně to nevnímá většinou, tak my všichni jako zástupci života jsme navzájem propojeni. Úplně všichni a všude. Tedy nejenom zde na zemi, ale i ve vesmíru, ve všech dalších civilizacích, kulturách, v dalších a dalších stupních a pro vás zatím neznámých výrazů nebo způsobů života. A toto propojení je neměnný řád, je faktum a když se modlíte a je to modlitba opravdu vroucná, tak ji vnímá celý vesmír. A smějí-li ti, kteří mohou pomáhat, pak pomůžou. Ale aby směli pomoci, tak se nesmí dostat do toho, o čem jsme mluvili před chvílí, tedy do magie. To by šli proti boží vůli, protože osud tady není jen tak pro nic. A tak všechno, co prožíváte, má nějaký smysl, má nějaký důvod. Když by se toto nectilo a využili se síly, které jsou k dispozici třeba u těch velmi vysokých bytostí, osobností, pak by došlo k tomu, že by se vlastně ničil řád vašeho vývoje. Vy byste byli vyňati z toho, co byste jinak museli prožít, abyste něco pochopili. Když by to nebylo, tak byste to nepochopili. A co potom? Konali byste ještě větší zlo, než když vás ten osud skřípne a ukáže vám, jak to je. Takže má to své hranice, napravo, nalevo, nahoře, dole. A znovu poznal jsem velmi vysoké duchovní osobnosti a všichni do jednoho měli podobný postoj. Tedy byli ve velké úctě a pokoře před vším tím, fráze, co je nahoře, a velmi, velmi byli pokorní. Tak. Vliv vysokého napětí na člověka. Bydlíme u vysokého napětí 22 kV, vzdáleného 15 až 20 metrů od domu. Je možné se proti eventuálním negativním vlivům nějak chránit? Moc děkuji za odpověď. No, to máte tak. 22 kV to ještě není to nejhorší, co by mohlo být. To 220 nebo 440, to už je opravdu velmi velké napětí. A možná, že zanedlouho bude mít i vyšší přenosové soustavy. Dokonce podle některých studií se došlo k tomu, že je možnost přenášet energii dokonce i stejnosměrným proudem, aniž by docházelo k tomu, co Edison tenkrát nezvládl. Ale to je zase jiná kapitola. Pojďme tedy k vaší otázce. Ta vedení jsou většinou třífázová. Jak je vymyslel Tesla? Tesla vymyslel vlastně točivé magnetické pole, z kterého vychází všechno to, co potom se odehrává. Čili v těch drátech, které ovšem nejsou v jednotném prostoru, probíhají jednotlivé sinusovky tak, že jsou pootočeny po těch 120 stupňů, tuším. Teď mě někdo chytí za slovo. A tím pádem se vlastně jejich vnější vliv teoreticky vyruší. Ovšem není to úplně pravda, protože, jak už jsem řekl, nejsou v jednom bodě,
jsou tedy posunuti v prostoru a jsou tam ještě i jiné věci, kterými bych vás nechtěl unavovat. Čili samozřejmě je lépe, aby kolem našeho bytu ve vzdálenosti 15 až 20 metrů neprobíhalo napětí byť jen 22 kV. To je pravda. Pokud by byl nějaký jaksi větší zájem toto řešit, no tak můžeme měřit třeba tedy to napětí v prostoru, magnetickou složku i tu další a můžeme v případě, že bychom našli vyšší hodnoty, než je zdrávo, tedy se pokoušet o nějakou formu stínění. V dnešní době, hlavně na západě, u nás tato věc zůstala prakticky před obyvatelstvem, pokud já vím, skoro utajena, tak na západě dostanete i stavební materiály, které tomuto pomáhají, vyhovují. Například zase z toho Ruska šungit má útlum 100 decibel pro vysokofrekvenční kmitočty a tak dále. Jsou to i různé jíly nebo jiné stavební materiály, které tady se používají. Jak je tomu u nás, bohužel nevím. Jde o masáže. Dozvěděla jsem se, že tak, jak při běžné masáži můžeme na pokožku působit i čerstvými bylinami, senem, listím, šiškami a podobně, no šiškami to by nebylo příjemné, je otázka. Dostane se do těla člověka okrem pocitu relaxu a uvolnění i něco z duchovní úrovně použitého materiálu? Nebo to působí jen jako očista? Nebo když se člověk prodírá hustým porostem. Dělal jsem pískové masáže, byly úspěšné, zvlášť při Parkinsonových nemocech a migrénách. Působení bylo srovnatelné s hemotikem keramika a křemík na duchovní úrovni představuje jas žáru, neviditelné energetické výboje. Názor. No, nenáhodou se v krystalech křemene objevuje piezoelektrický jev. To je ten, který se objeví, když si zmačknete svůj zapalovač například, nebo zapalovač u svého sporáku a objeví se ta jiskra toho vysokého napětí. Ano, samozřejmě, že každý materiál si sebou nese své náboje a také své vlastnosti. Samozřejmě, že to, co se dostane do kontaktu s člověkem potom, také vyvolá určitý proces jaksi předávání. U toho písku bych zvlášť viděl jako, řekněme, příčinou souvislost s působením na akupunkturní body na těle a jinak na nervový systém, protože ty zrníčka toho písku ten nervový systém dráždí, ty receptory v té kůži. Což může vést k tomu, že zasahujeme i do vlastně vzdálenějších neurologických struktur a tím je jistým způsobem můžeme motivovat. Je to otázka, toto není můj obor, já masáže neprovádím a tak dále. Viděl jsem kdesi, že se dělaly masáže různými materiály, čili to přesně odpovídá tomu, co píšete. Duchovní působení. No, vlivové působení. Pokud bychom použili biologii, pak by tam byla i ta stránka biologická. Pokud používáme anorganiku, tak je tam ta stránka anorganiky. Čili tady budeme mluvit tedy o anorganických silách, které provázejí ty jednotlivé hmoty, které užíváte. Nemám s tím žádnou zkušenost, musíte zde najít buď ty učitele, kteří toto provádí, a nebo já se musím začít tomu věnovat a své pacienty masážovat, ale na to nemám čas, já mám jiný obor, takže to se omlouvám. Budeme tedy doufat, že budete úspěšná a že to bude pro lidi přínosem. Když se protíráte hustým porostem, což je velmi pozoruhodné, že jste na to přišla, což je úžasné, tak když se prodíráte tím hustým porostem, tak to samozřejmě má poměrně velmi významný vliv. Teda nerad bych zničil naše mlází lesní, protože od této chvíle tam budou se prodírat zástupy potřebných, tak to bych nechtěl. Ale
tím, jak se vás dotýkají ty často pichlavé jehličky a otírají se o vaše tělo, tak dochází k určitým změnám ve vašem aurickém obalu. Dobrý den, prosím vás, poznal jste bytosti v úvozovkách, nevím, jak je nazvat. Nejblíž mě napadá pojmenování vykonavatelé boží moci, možná brahmáni nebo andělé, kteří mají tu schopnost nasměřovat vaši duši či její část po úmrtí jednoho těla, ať lidského nebo mimozemského, do toho či onoho nově vznikajícího stvoření před jeho narozením na planetě Zemi? Kdo jsou oni, kteří mají tuto sílu říct, teď je tvůj čas a půjdeš tam a tam? A vy, jako duš letící vesmírem, proti jejich rozhodnutí nic nezmůžete. A proč zrovna se musí tato duše narodit jako člověk na Zemi? Čím je tato planeta specifická? Může se jednat o očistec? No, to jsou někdy módní řeči o očistcích a tak dále. Řekněme, že každý stupeň života na kterékoliv planetě má vlastnosti, které mu náleží. Před chvílí jsem se v začátku přednášky vyjádřil o tom, jak vznikala první válka, jak se připravovala ta jatka pro ty miliony lidí a co zatím vlastně bylo. No a tady je to možná vlastně výraz stavu člověka. Ten jistě může být lepší nebo horší, samozřejmě, ale v zásadě je to stav tohoto druhu. To znamená, že život na této planetě z pohledu člověka bude mít tu úroveň a kvalitu, kterou má. Jestli to máme nazývat očistcem, nevím. Protože to bychom pak museli vzestupně nazývat očistcem i všechny vyšší, až ty nejvyšší stupně života planetárního, které by viděli všechno to, co je pod nimi, stejným způsobem, což není pravda. Čili přijmeme to, co je, a snažme se býti kladnou složkou. Ano, váš postřeh je správný. Dnešní kultura je velmi chytrá a velmi hloupá zároveň. Vědy hmotné jsou velmi rozvinuty. A je to dobře. Ale není to dobře proto, že nejsou rozvinuty i vědy o životě. Naopak jsou zesměšňovány, odkazovány do oblasti šílenství a tak dále. Je to také znak vývojových kvalit člověka. Vždyť přece úsudek, úvaha, poměr a tak dále je možná pro nás, pro všechny. Proč tedy ty agresivní, velmi silné výroky? Nechápu to. Teď v podstatě otázky. Když nevidíte něco, tak tomu říkáte černá bedínka a nevíte, co je vevnitř. Přesně tak to má dnes člověk. Vy nevíte, jak probíhá život, děj, osud, jak probíhá stvoření i imploze vesmíru. Nic z toho nevíte. Přesce je tak logické, že každá ta část je zastoupena příslušnými stupni vědomí. A tak, jelikož vy se ptáte krásně po lidsku, jak je možné, že někdo rozhoduje o mně, že půjdu tam a tam. Je tam taky tak zarezonováno, jestli nejsem náhodou z Venuše, nebo z Marsu, nebo z Alfa Centaury. Na to dejte pozor. I kdyby jsem byl z Alfa Centaury, nebo od někud jinat, tak bych vám to samozřejmě nikdy neřekl, protože to nemá význam. Jsem člověkem a člověkem budu. A čím jsem byl, no to je stejné, jako když jsem byl v minulém životě rádným Antouškem nebo čímkoliv dalším, vojákem nebo knězem, no tak to bylo. Teď jsem tady, teď naplňuji to, co mám. Ti, kteří rozhodují,
jsou nahony vzdáleni vašim představám. I to jejich rozhodování. Když postupuje duše a stává se stále vyšší a vyšší, tak se stále více sjednočuje s tím, co můžeme říct jako ten řád, matrix nebo boží řád, který je základem všeho, co je. Nic není náhodné. Ani pohyb atomu, kteréhokoliv jednoho jediného, ani jeho částic a subčástic, ani vesmíru, ani lidí, bytí, rostlin nebo zvířat. Nic, absolutně nic. Vše, jelikož ten základ je nekonečný, je existující. Ono to je. Nic nebylo, nic nebude. Všechno je. Když se bytost začíná blížit ve svých duchovních cestách do těchto oblastí, samozřejmě přestává být člověkem v našem slova smyslu. Začíná tedy stále více být schopna v tom teritoriu, které je jí dáno, rozhodovat správně a dokonce je to něco jako úřad. Čili ti, kteří jsou vtěleni v tomto vesmíru, jsou vlastně všichni podle svých stupňů zároveň použiti k tomu, aby vytvářeli to, co je, protože to, co je, se nevytváří samo o sobě, ale je to práce, víte. Když jsem vám říkal, že když se máte třeba ve svém životě za 20 let s někým setkat a bude to důležité, tak někteří nevtělenci pracují na tom, aby se tato událost stala těch 20 let. Člověk pak tu událost prožije a myslí si, že to samozřejmě, že to byl jeho prostě přínos, že on to nějak zařídil. To jistě ano, pokud to nepokazí. Ale zároveň je u toho mnoho dalších usilování. Ty cestičky té kapičky, která jde tím osudem, jsou samozřejmě determinovány tím velkým osudem. Ten nemůžeme chápat dnes. Ti, kteří rozhodují, ho již chápají mnohem více. Čili to rozhodnutí směřuje k tomu, aby ta kapička přišla přesně tam, kde je třeba, kde má být, kde je to, co ona musí vytvořit, a kde je také to, co ona musí zažít. Je to naprosto geniální a naprosto lidsky námi nepochopitelný systém. Teprve když začnete pracovat v druhé polovině života na svém duchovním růstu, což není to, co se dočtete v nějaké brožurce, tak nakonec objevíte tyto oblasti a postupně se zařadíte do té velké množiny bytostí, které jdou za světlem a které nakonec všichni dojdou na konec své cesty, tedy k Bohu. Tedy čím vyšší bytost, tím větší úkoly. Jsou tu nejrůznější úkoly, zase člověk má sklon k určitému šablonování. Ani nevíte, kolik je podob téhož. No a to všechno dohromady je v plné synchronizaci. Je to něco jako rezonance, jako hudba, nebo jako, já nevím, jak bych to nazval. A tak nemusíte mít strach o sebe, možná jen ze sebe. Ale ani to není úplně vždy na místě. Protože jednáte, jak nejlépe dovedete. Prostě lépe to nešlo a když se to nepovede, příště se to povede. Pokud se podaří, aby za vámi zůstalo menší paseka a zlo, bude to moc dobré pro všechny, nejenom pro vás. Smyslem života bytostného není trpět. A přesto tolik utrpení je vytvářeno. Nesmyslného, ale ono zřejmě musí být. Ti, kteří potřebují tyto roviny zažívat, je také tvoří. A pak je znovu zažívají. Všichni ti šílení lidé, kteří způsobují nekonečná zla, která tu nechci teď jmenovat, nekonečná zla, tak všichni sami nakonec těmito zly musí projít sami. Všichni ti, kteří poškodí druhého, okradou ho, či jinak, kteří nepracují v souladu s řádem, musí sami prožít, aby pochopili. To je odvěká, řekněme, logika života. Nečiň druhým to, co nechceš, abys sám zažíval.
To už řekli před námi. Ano, jsou tu tedy velmi vysoké duchovní bytosti. Některé nemůžete vidět nikdy. Některé občas. Dochází k občasným přelivům, kdy mezi vás přicházejí třeba i ti nejvyšší, jako je Zezulka, Mojžíš, Abraham, Ježíš, další. Tak to je to nejvyšší, co se děje na této planetě a ve všech planetách. To je nejvyšší forma života, nejvyšší stupeň života. No a pak je tu ještě mnoho dalších. Jsou tu velmi vysocí zástupci na těch nejvyšších úrovních, těsně u trůnu Božího. Pak další a další pomocníci, jdoucí až k našim duchovním mistrům a informátorům a nakonec i k lidem, kteří nemají třeba o to ani zájem. Takže tak nějak. Může vaše působení pomoci člověku, na kterého při působení myslím a přeji pomoc? Pokud budete ve své představě pracovat se silou nebo s duchovním vlivem, který je předáván, tak to bude velmi špatně. Pokud se budete modlit, aby tato síla, je-li dáno, prošla k tomu člověku, je to jiné. V tom prvním případě to úřadujete vy. Snažíte se přijímat a vydávat na někoho konkrétního. V tom druhém případě prosíte, aby toto faktum bylo použito nejlépe, jak je to forma modlitby. Pak by to bylo jiné. Děkujete za působení. A co se ti stalo s prstem? Ptá se 6letý synek. No, já jsem vystřídal oba dva. Napřed to byl tenhle, jste viděli, bílý, a teď to byl zase tenhle. No, říkám žertem, že to byly špatně uříznutý prsty. No, a s podrobností vás nebudu obtěžovat, protože to bylo až na kost. Takže, a jak vidíte, už jsou zahojeny. Zaplať Bůh. Tak a teď jdeme k otázce. Měla jsem na Silvestra úraz, vyvrchnutý kotník a celé chodidlo hodně pohmožděné. Mám za sebou 10krát rehabilitace a noha stále otékala a dost hodně bolela. Nyní po vašem působení asi od dubna cítím, jak se i ohybnost nohy zlepšuje a je to stále lepší a lepší. Od zítřka mě čeká 10 dalších rehabilitací, ale je možné, že bych to zvládl bez nich. No ano nebo ne, ta rehabilitace vám jistě neuškodí a pokud tady byl vliv té, řekněme, duchovní části, tak budu jen rád a rozhodně si nedělám nárok na nějakou jaksi zásluhu, to vůbec ne, ale naděje je naděje, třeba to tak opravdu je. A celkově se cítím lépe po všech stránkách. Ze srdce děkuji. Maminka malého šikovného chlapce, tak zdravím malého a šikovného chlapce, ať mu všechno v životě vychází. Vidím, že půjde do školy, no, tak ať mu to hezky jde. Takže, děkujete za každodenní působení, přednášky. Ráda bych znala váš názor na transsexualitu. Z jakého důvodu se děje to, že člověk, který se cítí být mužem, se narodí do ženského těla a je z toho velmi nešťastný? A zda je v takovém případě vhodná kromě změny jména i hormonální léčba testosteronem a operativní odstranění prsů, nebo je možné s tím pořádat i jinak? Někteří lidé se domnívají, že je to novodobý módní trend, ale dozvěděla jsem se, že to sahá i do minulosti, jenom se o tom nemluvilo. No, buď by se o tom mluvilo. Kdybyste řekli za Hitlera, že jste tedy transsexuál, tak vás popraví. Pošlou do koncentráku tedy přesněji. A tak dále. Asi to bude i o tom, že, ne, ještě k tomu, co jste říkala, ten člověk toto vykazoval již v dávných dobách. Když se podíváme třeba na dobu Říma, tam bych mohl mluvit více o i podle mého názoru, a nejsem žádnou kapacitou nebo normou, ale v tom Římě bych možná mohl mluvit i o jistém, řekněme, společenském vlivu nebo módě na tu oblast sexuální. Protože ve starém Římě to bylo vlastně naprosto
jak všichni víte. Nemusím se jaksi rozšiřovat. A mezi těmi všemi byli jistě i ti, kteří byli právem. Myslím si, že také vidíme někdy uzavřené skupiny, které jsou třeba ve věznicích nebo jinak, kde se někdy pozoruje vlastně to homosexuální jednání a to vlastně z toho vlastně nedostatku životní příležitosti. Takže to je taky něco, co nám o tom něco může říkat. Takže tam bych si dovedl představit, že ta představa, že všichni ti praktikující jsou tedy skutečnými homosexuály, těžko. Asi ne. Vidíme třeba i v přírodě, vidíme zvířata. Vykazují často homosexuální chování někdy. Vidíme to u některých druhů zvířátek, vidíme to zase na tom opačném pólu u hermafroditismu a podobně. Dokonce u některých druhů se vyvíjí pohlaví podle potřeby. To znamená, že na počátku nejste muž ani žena, ale je to v zvířecím druhu, ale pak se během toho vývoje objeví to dané pohlaví. Určité malé procento skutečně, ono se říká 4%, vidíte, já to nevím a v celku to není důležité, jsou skutečně narozeni tak, že se neshoduje jejich tělesná konstituce s jejich vlastně mentálním nastavením. V této chvíli je to vnímáno jako stav, který je nezměnitelný. Já patřím k těm, kteří se domnívají, že to změnitelné je, ale že vlastně způsoby ovlivnění dnes nejsou známy. Myslím si, že většina z těch, kteří jsou takto zrozeni, by ani nestáli o to, aby se vlastně jejich orientace změnila. Nevím. Možná, že mě přesvědčí někdo o něčem jiném. Protože jsou vlastně tím, kým jsou. A ta společnost, která velmi silně tlačila proti těmto jedincům, samozřejmě vyvolala i tu reakci z druhé strany. A ten proces se řeší do dneška, vidíte, všichni to známe. Čili myslím si, že pokud není vlastně potřeba a není ani způsob, kterým vykonat tuto, řekněme, změnu, no tak vlastně není o čem mluvit. Pokud by se znovu objevili, protože podle mých vědomostí, které nejsou vědecké, se toto ve velmi starých dobách umělo ovlivnit. To znamená, že zde byli lidé, kteří dokázali přehodit tu osobnost jednu i druhou. Mimochodem, to souvisí i s tou dualitou muž-žena, protože ta dualita musí být v tom zákoně života obsažena ve všech svých rozměrech. Čili ona musí být jak vyhraněná, tak musí obsahovat i tento stav. Je to podobné jako s Gaussovou křivkou. To znamená, že vždy pravděpodobně budete nacházet v kterékoliv populaci část bytostí, které se zrodí tímto způsobem. Je tady potom samozřejmě společenský tlak a taky to neštěstí, které z toho ten člověk jakoby někdy vyvozí nebo vnímá, protože se cítí ve té společnosti být vlastně jiný a vůbec pak si většinou nachází sobě vlastně podobnou společnost a ten tlak se zmenší. A zvláště se také mění doba. I u nás ještě v minulosti by toto bylo určitě velmi, velmi diskutabilní a vidíme to, že to řeší ve všech státech, ve všech zemích. Vidíte, viděl jsem třeba případy z armády, ne u nás, ale třeba v USA nebo jinde a tak dále. Čili, podívejte, pokud člověk neničí, nevytváří zlo a tak dále, taková je moje odpověď. Jestli nějaká možnost, ještě prosím k té odpovědi. Samozřejmě, že do té palety těch stavů patří i nevyhraněnost. To znamená, že
A taky, ještě na dalším pólu, je to stav, kdy se jedná o, řekněme, přímo vrozenou asexualitu, kdy ten člověk v této oblasti nevnímá vlastně tak jako jiní. A ještě jednu poznámku na závěr. To, co mě velmi překvapilo, bylo to, že v Indii mají, tuším, 3 pohlaví. Oficiálně. Takže to je docela překvapivé. Čili tam úřady registrují 3 pohlaví. Říkám to správně? Snad ano. Existuje nějaká možnost rychlého doplnění energie při vyčerpání? Myslím tím energetické dobytí. Děkuji a jsem s pozdravem. Nějaká benzínka taková duchovní. Existuje kdykoliv a cokoliv. Může se vám stát, že dostanete duchovní posilu z oblasti nevtěleného světa. A může to být velmi silné. Můžete získat duchovní posilu od přírody, vašich bratří, kteří žijí všude kolem vás a kteří mají také svoje vlastní silové systémy a systémy živých bytostí. A býti mezi nimi je velmi příjemné, jak mnozí z vás tedy dokazují svým chalupařením, chatařením, vodáctvím a jinými nemravnými činy. To byl vtip. No a patří sem samozřejmě i třeba vliv, řekněme, konkrétních zdrojů, které tady mohou působit při obřadech, při mších nebo jinak. A je to vlastně stále o stejném. Takže snad jsem toho nevynechal moc. Milý pane Pfeifere, promiňte, už musím použít ten 5. pád, přijde mi to slušnější. Ano, nebo Pfeifře, to mám ještě méně rád. Když mi někdo říká, pane Pfeifře. Takový fifík, pfefer, nebo podobně, to je daleko lepší. Moc vám děkuji a tak dále. Moje malá otázka. Pronikat těmi jednotlivými horizonty poznání může právně jen přinašeč, jaký je nástroj, který umožňuje jít za horizont, anebo za horizonty poznání. Je to stav vědomí, meditace, z jakých podmínek je to možné. Komu se to podařilo, jsou to ti géniové, musí k tomu nazrát čas. Děkuji vám, přeji hodně sil a také celému společenství, vřele díky za kongres KAM. Ano, můžete se na něj podívat, pro všechny ostatní www.mkz, čili Mezinárodní kongres zdraví, 2020, to je letopočet dnešní, a Praha kde? A .cz, když tomu přidáte, tak tam je záznam z kongresu, tak se na to můžete podívat. Ale teď k vaší otázce. To je proces. Jestliže tu máte člověka primitivního, člověka začínajícího, pokročilého, nastupujícího cestu, člověka z vyššího druhu, než je náš, ještě vyššího, tak pokaždé můžeme mluvit o horizontech, které jsou příslušné jeho stavu. Když tedy dojdeme na konec těchto cest, potkáme přinašeče. Na konci celé té cesty je ta jednota, jenom jeden, jedna bytost. Už není ani muž, ani žena, je to vědomí všeho. Tam můžeme mluvit o obsažení všeho, co existuje. Ale když říkám všeho, to je strašné slovo. Všech vesmírů, všech časů, všech osudů, čehokoliv. Jaký nástroj umožňují za horizont? Už v životě tohoto našeho druhu, po polovině z rodů, začínáte mít možnost jít víceméně za ten horizont, za to zrcadlo Alenčino, a čím jdete dál, tím víc se mění váš bytostný věm
až samozřejmě dojdete tam, kam jsem naznačil. Samozřejmě, že to nepůjde v daném našem druhu mozkem. Je to primitivní mozek prvního zvířete, které má trochu rozumu. Nic moc. Taky podle toho svět vypadá. No, ale když se vám podaří najít cestu ke skutečným meditacím, které nejsou tím, co pod heslem meditace najdete ve Wikipedii, nebo ne zcela tím přesněji. Když objevíte skutečné duchovní mistrovství, které je tak vzácné, ten nejvyšší se rodí jednou za 2000 let. Jenom jednou. A my si s tím potom děláme, co uvážíme. No, často už v prvních chvílích po příchodu přinašeče dochází mezi jeho žáky k rozkolu. Začíná tady boj, začíná tady schizma, rozdělení. Někteří zvlášť chytrý rozumáři pak začnou používat jeho myšlenky, někdy v dobrém úmyslu. No. Ale pokud se vám podaří najít to, čemu se říká duchovní cesta, potom začnete naplňovat to, nač se ptáte. Ve skutečnosti tady máme dva principy poznání, jak už jsem mnohokrát řekl. Je to ten chladný, analyzující, rozřezávající na plátky rozum a dělající statistiku. A pak je tu to, co je věcí emočního myšlení, to je meditace. Obojí je stejně potřeba. Ani jedno není vyšší nebo nižší. Ve skutečnosti není meditace bez toho rozumu. Ovšem je rozum bez meditace, to jistě. No a pakliže tedy dojdete ve svých úvahách do určitého horizontu, pokud budete mít štěstí ve své cestě životem, lidské cestě, narazíte na možnosti další. V té meditaci můžete získat to, co už nemůžete dál získávat množením informací. Vy můžete získat 10 milionů údajů, 100 milionů, miliardu, 100 miliard. A přesto to bude málo. Abyste ty své údaje mohli použít, musíte být schopni syntézy. Musíte být schopni něčeho, co zase dává to srdce. A v případě meditací, protože ti posměváčci, kteří se samozřejmě teďka velmi smějí, tak oni vlastně neví, o čem mluví. Meditace, znovu opakují, není to, co se dozvíte v dekterém plátku, nebo dokonce od dekterého duchovního mistra. Pozor na to. Takže můj první mistr byl Maharishi. Měl jsem neobyčejné životní štěstí, protože on jím byl. Do dneška o tom tak někdy přemýšlím. Proč? Proč zrovna já? Proč se mi zjeví v těch 6 letech, v té silné vizi? No, jistě Pán Bůh ví. Takže ano, pak ta meditace vám umožní pracovat na sobě i na vnějších věcech, na chápání celku. Dá se použít ve vědecké oblasti, kdy lidé jako Tesla byl velmi blízko více meditaci než ráciu. A nebyli to všichni ti ostatní racionalisté, kteří se naučili ty správné poučky a vzorce. A byl to právě jen a jen Tesla, který založil vaši kulturu a vaši techniku. Nebýt Tesly, nebylo by to. A to ještě do té míry, že z toho Tesly jsme byli schopni pochopit jenom malou část. Takže to je důvod, abych vám také vyzdvihnul i oblast vědy v duchu. Protože věda není jen rozumu. I když si ta hmotná věda někdy snaží vytvářet aureolu jedinečnosti a výjimečnosti, tak se ochuzuje. Protože bez té druhé vědy nemůže nikdy pokročit. A tak budete stavět ještě větší urychlovače, možná 100 km v průměru,
Možná, že vyrobíte ještě 20 elektráren, aby se to všechno utáhlo, ale úplně vám to nebude k něčemu. Posunete poznání, ano. Z pohledu dneška ho posunete velmi, ale z pohledu velkého ho posunete o takovýhle milimetr. Protože je to exponenciální závislost. Čím větší interval, čili čím třeba menší částice, tím více energie musíte vynaložit k tomu, abyste tu danou oblast zkoumali, až do nekonečna. Existuje limita, kdy jakýkoliv přísun energie, tedy i urychlovače či něčeho dalšího, vám nepřinese již další žádný měřitelný prospěch. A tam pochopíte, že jste se měli starat také o jiný způsob vědy, než jenom ten rozumový. Ne jenom, než o rozumový. Rozumový není jenom. Pozor. Tady se často vytváří jakási bojová zóna, kdy jedni přísahají na rozum, druzí přísahují na tu emoční část, ale to není dobře. Svět byl stvořen z jednoho bodu, zéro, a do jednoho plyne. Čili my všichni jsme ve všech významech toho slova jednotou. Co je spánek a co je sen? Je to období, v kterém se vaše organismy nejlépe vlastně opravují. A to na straně hmotných částí, tedy buněk a pochodů a procesů v těle, protože jste v klidu, nezasahujete do těchto procesů a tělo může zcela bez vašeho vlivu v této době pracovat. Platí to i pro oblast mysli, pro duševní oblast. V ní se vlastně utřiďují vaše vzpomínky, myšlenky, poznatky. Váš mozek si dělá totéž, co dělá vaše tělo. Pak je tu další typ snů a to jsou ty sny, které vám přinášejí ti, kteří jsou mimo vás. A nebo něco ve vás, hluboká vaše bytost. Tam se jedná o nějaké hluboce symbolicky často podmíněné zážitky, které vám mají na vaší cestě životem pomáhat. Někdy vás třeba varují i přímo. Jsou lidé, které varoval sen, aby něco nedělali, oni to neudělali a pak se něco stalo, třeba například. No, je to i případ, kdy můžete setkávat se někdy se svými blízkými, kteří jsou na druhé straně a tak dále. Co děláte, když působíte? Může to dělat i někdo jiný? Ano, může, ale musí být v té pozici, jako jsem já. Čili stejně, jako když se zeptáte chirurga, co děláte? No řežu skalpelem. A může to dělat každý? Druhý? Nemůže. Musí být k tomu habilitován. Tak je to i u nás. Čili dělat to může, ale musí k tomu být připraven. Eliška, růžová slečna, toho času 6 let. A milá Eliško, děkuji za dotaz. Ano, vzpomínám si. Ať ti ty šatičky slušej. A? No, je 59, tohle si necháme na příště. Je to těžký dotaz. A pozor, tak ještě tady tohle dotaz je krátký. Na závěr. Sadla jsem si před vás s kamarádkou a ono to nefungovalo. Pokazila mi to ona, nebo je to výsostně intimní záležitost? Ani jedno, ani druhé, ani třetí. To přece nemusí tak být. Může to tak být. Samozřejmě může vás kolega rušit, nemusí. Tak třeba jednu zkušenost. To není váš případ, ale zřejmě. Ale trochu to s tím souvisí. Je žena a muž. Mám působení, manželé, mám působení v televizi Nova, v seanci. To probíhá pravidelně každý týden, dokonce myslím několikrát. Načež ta žena mi píše toto. Při každém vašem působení, když jste udělal takhle rukama, tak jsme propadali v záchvaty smíchu, dělali jsme si z toho legraci
a tak dále. A pak se stalo to, že manžel odjel na služební cestu. A tak jako vždycky jsem si večer sedla k té televizi a teďka začala ta seance, zase se tam byl vy. A teď se stalo něco naprosto nečekaného. Popisuje svoje stavy, děje toho, co prostě zažila, co viděla. A to všechno je hezké. To by mohla být autosugestce. Ale zřejmě říká, já jsem v té chvíli opravdu na chvíli prostě vypnula to své vnější. No a ten manžel se vrací v noci a tak, jak to bývá, si jde lehnout do ložnice, lehne si k ní. No a ráno s vystřeštěnýma očima se jí ptá, proboha, co se stalo? A teď popisuje zážitky, které měl z toho přiblížení k ní. No, takže tak. Ono, někdo nemá nikdy žádný věm. Je to určitá část. Jsou lidé, kteří mají ten věm průměrný a pak jsou lidé, kteří mají ten věm velmi, velmi významný. No, takže je to velmi osobní, ale i když ten věm osobní není, tak to ještě pořád může přejít. Samozřejmě, pokud je tam zápor vnitřní, no tak na to my nemáme právo. Jedním z našich vlastně železných zákonů mé profese je to, že duchovní praxi nikdy nesmíme nutit. To znamená, i kdybychom mohli třeba toho člověka nějakým způsobem takzvaně přemoci a vytvořit v něm nějaký prostě věm, tak pokud je tam to nechtění, tak to nikdy nesmíme udělat. Je to věc velké dobrovolnosti, také času. No a pokud to tak není, i když necítíte nic, kolikrát mě se za mojí praxi 40 nebo 30 nebo kolika letou lidé ptali, je to možný? Já tady cítím teplo, nebo já tady cítím brnění, já cítím to a to, nebo chlad. Kolikrát jen. A to jim neříkám, že by to měli cítit nebo mohli a tak dále. Čili tohle to není důležité, jestli něco vnímáte. Jestli to fungovalo, nefungovalo, to je jiná věc. Pokud by to bylo ve vstřícnosti, tak to vždy, alespoň v nějaké části, pravděpodobně fungovat bude. Takže nevím, když tak mi napište, jak je to u vás, jak se k tomu stavíte. No a to je všechno. No a teďka si to dáme reálně, co říkáte. Takže s pomocí Boží prosím o podporu, posilu pro nás, pro všechny. No, to stačí a uvidíme se ještě v 21 hodin na tom řádném pravidelném působení, čili v 9 hodin večer, jako každý den. Mimochodem, ten váš dozor zapůsobil, bylo krásně cítit, jak mnozí z vás si ta slova trochu vzali k srdci. No, takže děkuji vám za vaši pozornost, jinak přednáška další bude v pondělí v 17 hodin. Tady z Prahy bude i s veřejností, čili přednáška pro veřejnost a ještě další přednáška bude v pátek rovněž pro veřejnost. Je to tak? Ano. No a to pak ještě ty přednášky v Ostravě, to bude sobota a v Brně v neděli. No a to je ten nejbližší program, který máme. Přeji vám hezký zbytek dne a možná nashledanou. Přemýšlel jsem, jak bych v současné nelehké situaci jako duchovní mohl pomoci.
Můžete navštívit každý den v 21 hodin webové stránky biovit.tv.cz, kde se vám dostane duchovní posily, která je stejně důležitá jako ta hmotná.